Já jsem Kristýna, jsem lektorka angličtiny a dnes se s vámi chci podívat na super gramatiku, která je moc praktická, budete to často používat. Velmi často se tato gramatika studentům plete, a tak my to dneska zkusíme napravit. No a já doufám, že se už tuhle gramatiku nebudete bát používat, takže pojďme na to. Dneska se podíváme na used to, be used to a get used to. Začneme s used to. Jak vidíme, není tam be a je to jenom used to. A znamená to něco jako kdysi, kdysi dávno. Používáme to teda pro něco, co se stalo kdysi v dávné minulosti. Je taky důležité si pamatovat, že se to nestalo jenom jednou, ale bylo to nějak pravidelně nebo stávalo se to častěji. Prostě nebyla to jednorázová událost. Například bych nemohla říct jako šla jsem do obchodu, I used to go to a shop, když to bylo jenom jednou, to nejde. Když řeknu I used to go to a shop, znamená to chodívala jsem do obchodu pravidelně, často. A když budu chtít teda říct, že jenom jednou jsem šla do nějakého obchodu, kdysi jednou, tak řeknu klasický minulý čas, I went to a shop. Takže, když budeme chtít říct, že kdysi dávno něco bylo, teď už to neplatí, dělo se to nějakou delší dobu, used to je ideální. U všech osob se používá naprosto stejně, v záporu používáme didn't, pozor na to, potom už používáme jenom use, bez toho the, to, a v otázce používáme did, osobu used to a základní tvar slovesa. Vždycky, ať už je to kladná věta, záporná věta nebo otázka, dáváme základní tvar slovesa. Pojďme si ukázat příklady. I used to have short hair. Kdysi jsem měla krátké vlasy, bylo to nějakou delší dobu, to znamená, tohle můžu použít. A tímhle, tohle větou, tím used to, zdůrazním, že to tak kdysi bylo a dneska už to neplatí, protože mám vlasy dlouhé. Takže I used to have short hair. Například potom můžu říct I didn't used to like fruit, but now I love fruit. Takže kdysi jsem nemilovala ovoce, ale teď už ho miluju zase. Tam krásně tím I didn't used to. Máme ten kontrast, že něco bylo v minulosti, ale dneska už je to zase úplně jinak. Samozřejmě ale můžu říct I liked fruit in the past. To je naprosto v pořádku, ale tím used to to krásně zdůrazníte, že to bylo prostě kdysi a dneska už to neplatí. Pojďme si to vyzkoušet. Že například, jak přeložíme větu, kdysi jsem běhávala každý den. Jak to přeložíme? I used to run every day. Zase pozor na to used to a za to základní tvar slovesa. Další věta. Kdysi nebýval tak protivný. He didn't used to be so grumpy. Zkusíme si otázku. Bydlel kdysi v Kanadě? Did he used to live in Canada? Že zase, did he used to, už tam nedáváme to the, used to live, základní sloveso. Přejdeme teď na be used to. Be used to už je něco jiného. Nebavíme se vyloženě o minulosti, ale říkáme být zvyklý. Když jsme na něco zvyklí, používáme teda be used to. Pozor na to, buď za to dáme podstatné jméno, anebo ingový tvar. Například, jsem zvyklá na tuto práci, I'm used to this job. Nebo jsem zvyklá tady bydlet, I'm used to living here. Takže jak vidíme, buď podstatné jméno, nebo ingový tvar. A tak je velmi důležité si tam všimnout, že tam je sloveso be. To znamená, to budu měnit podle toho, jakou mám osobu. Třeba máme větu, she is used to eating fruit every day. Nebo, we are used to running every day. V záporu tedy dáváme is a do záporu. To znamená třeba she isn't used to eating fruit. Nebo we aren't used to running every day. V otázce to jenom přehodíme. Příklad. Are you used to running every day? Is he used to eating a lot of fruit? Nemusí to být jenom v přítomnosti, můžeme říct, že byl zvyklý, byla zvyklá v minulosti, ale zase pozor, budeme tam měnit jenom sloveso be, jinak ostatní bude úplně stejné. Například, I was used to running every day. We were used to working in the garden. She was used to swimming every Monday. Nebo v záporu, we weren't used to running every day. She wasn't used to driving the car. V otázce to jenom přehodím. Was she used to driving the car? Were we used to running every day?
Můžu to dát i do budoucnosti, my budeme zvyklí. Například, we will be used to running every day. She will be used to eating fruit. Je tedy důležité to, že be used to be je tam důležité, plus teda, že tam bude ingový tvar nebo podstatné jméno. A můžu si s tím hrát, jak potřebuji. Buď jsem zvyklá, byla jsem zvyklá, budu zvyklá, jenom pozor, musíme tam měnit ten začátek, to be, na třeba will be, was nebo were a v přítomnosti is, are. Potom máme get used to a to je teprve zvykat si, teprve si zvykat. Zase zatím bude tak stejně jako s be used to, podstatné jméno nebo ingový tvar. Velmi často se tohle dává v přítomnosti a v přítomném průběhovém, že teďka si zrovna zvykám, nebo jsem si někdy v minulosti zvykla. A dáváme to zase v kterémkoliv čase potřebujeme. Například, I'm getting used to swimming every day. Zvykám si teďka zrovna plavat každý den. Nebo she is getting used to cooking every day. Můžeme teda do záporu. We aren't getting used to living here. Nesvykáme si tady bydlet. Potom máme otázku. Are you getting used to working here? Zvykáš si tady pracovat? Teprve si zvykat. Zvykáš si? Můžeme říct třeba loni jsem si zvykl na tuhle práci. Last year I got used to this job. Nebo last year I got used to working here. Nebo neboj se, já si na to zvyknu. Don't worry, I'll get used to it. Můžeme teda si zase s tím různě hrát. Takže pamatujte, pokud se bavíme o minulosti, used to, žádné be ani ingové tvary tam nejsou. Je tam základní sloveso. Když se bavíme něco o zvyku, ať už jsem zvyklá, nebo si teprve zvykám, tak je tam be used to, nebo get used to a ingový tvar slovesa. Je to důležité si to trénovat, já vám tady pod video dám link, kde jsou skvělá cvičení a můžete si to zkusit procvičit. No a tohle je tedy všechno, pokud se vám tohle video líbilo, mě moc podpoří, když mi dáte like, no a sledujte mě pro více angličtiny. Bye!